pánové. Milí členové Centra radosti, tímto vás srdečně zveme na vánoční večírek, jehož průvodním tématem bude tentokrát postavení žen a mužů ve společnosti. Role mužů a žen byly odpradávna dané. V každé době se vědělo, co je úkolem muže a co je úkolem ženy. Zkrátka to bylo společností dané a vyžadované. Tak například, kdysi byly ženy v domácnosti, ať už u plotny nebo v jeskyni. A role mužů byla zajistit obživu, ať už ve formě uloveného zvířete nebo peněz. Kdysi byla seberealizace žen možná i záměrně potlačována, ale dnes je tomu trochu jinak. Ženy se chtějí mnohem více seberealizovat a proto dochází ve vztahu k oboustrannému nedorozumění a nepochopení. No a jak tuto zapeklitou situaci vyřešit, aby obě strany byly spokojené? To se dozvíte na vánoční večírku. A nejen to, čeká nás stylová hudba 50. let, dále velmi, ale velmi štědrá tombola, různé soutěže, bohatá vánoční tabule a samozřejmě skvělá atmosféra. A nezapomeňte vzít do jedné ruky něco sladkého a do jedné ruky něco slaného. Večírek se koná 10. prosince v 15 hodin ve Frenštátě pod Radoštěm v Astře. My tam určitě budeme. A co vy? Těšíme se na vás. Ať už v jeskyni nebo u plotny. A role mužů? Ti potřebuji tam sáhnout. A muži? Je tentokrát postavení role. Postavení role? Jak se ta role staví? Těšíme se na vás. Musíš poslouchat mnady. Já tě poslouchám, ale asi špatně. No.